truck. Myslím, že tam tohle nohy úplně, ty vole. Jakoby, a obtočím se do kola. No jasně. Vlastně. Uvidíte něco ještě? A bacha, bys nespadl to křoví. Koště. Dobrý, držu, budu tě kouřím. Vložísek. Řekni nám něco do videa. Je to frér, něco zabiják, mám ho rád. Ale měl by si koupit řetěz. Takhle si říkám. Nic mi vožírá nohu. Mám to aj s vizuálním efektem.